to je krásné, Jaro. A jak voní? No, zkuste nasát. To by chtělo někam do přírody. Udělat něco pro svoje zdraví. Třeba vyrazit na kole. No tak našeho pana režiséra Vláďu jsem dlouho přemlouvat nemusel, ale problém byl s Vaškem, naším kameramanem. A že nikam nepojede a že kolo neviděl ani nepamatuje a že to nezvládne a že je to nebezpečný a že by mu to stejně doktor zakázal, protože by si mohl zlomit ruku nebo co. No nic, tak pojedeme sami. Mohl se s námi pokochat jeho českou přírodou, nadýchat se čerstvého vzduchu, užít si hřejivých jarních paprsků a myslím si, že jsme si vybrali krásné místo. V předhůří Šumavy, nedaleko od Strakonic, mezi romantickými kopečky jsme projížděli vesničkami. Jedna byla hezčí než ta druhá, no prostě paráda. Tady se vám úplně provětrá hlava a do žil nalije nová krev. No v některých kopcích to byla fakt fuška. No tak, když se rozhodnete spálit nějaká ta přebytečná kila, tak bez námahy to prostě nejde. Navíc s Vláďou rozhodně nejsme trénovaný typy. Takže jsme se v náročném terénu občas museli zastavit. Vláďa mi tedy neustále tvrdil, že se tam pase svíčková, ale vy jste určitě všichni poznali skoro domácí. No prostě krávy, no. Po nějaké době jsme přeci jenom dorazili do Hoslovic, ale pozor, přátelé, tady to nějak nebezpečně vonit, jo, že by Jaro? No, kde je? Šlápne do pedálu a je fuč. Co to je za vůně? To snad není možný, tyjo. Tak my na kole potíme krev. A on s cigárem v hubě a na čtyřkolce za náma. No počkej. Je. No to není možný. To je nádhera, čerstvej ovárek a naše sportovní předsevzetí jsou v Turánu fuč. Nedivte se, že zůstávám tak hypnotizovaný. Já jsem na zabíjačce nebyl, totiž ani nepamatuju. No, se na to podívejte. Copak vás ta vůně může neurvat ze silnice? Já myslím, že ne. Navíc vůně pravé domácí zabíjačky je cítit z 5 kilometrů. No a ještě když se to spláchne dobře uleželým, čerstvě natočeným a výborně vychlazeným strakonickým lyžákem, tak to je teprve ten pravý požitek. Nuže přátelé, na zdraví! Jestli je vám místo našeho setkání alespoň trochu povědomé, tak to je dobře. Vloni na konci léta jsme tu v penzionu u starého Kance zažili úžasné grilování, výlet na koních a hlavně jsme se seznámili s našimi přáteli, s Pepou Daňkem a jeho rodinou. A jak správně tušíte, dnes si ukážeme pravou, nefalšovanou domácí zabíjačku. Já totiž neznám nikoho jiného v okruhu 1000 kilometrů, kdo by měl na svém kontě tolik zabíjaček jako právě Pepa Daňek. Znáte to pořekadlo? Kdo umí, umí. Kdo neumí, tak by se měl dneska dívat. Pepo, pamatuješ si na svoji první zabíjačku? Pamatuju si na svoji první zabíjačku, když jsem byl jako divák, a pak si velmi dobře pamatuju na svoji první zabíjačku, když jsem ji dělal jako vlastně řezník. Jaké to byly pocity? No tak jako divák to mě bylo asi 4,5 roku. Zabíjel můj otec se sousedama. A vycházeli vždycky z toho v zimě, protože to byli soukromí zemědělci před nějakýma 55 a více lety, že vovarová polívka a lidová hudba dávají lidi dohromady. No a já jsem tu filozofii převzal a vlastně už 36 let dělám domácí zabíječky a teď je dělám nejenom pro sebe, ale pro moje kamarády, pro hosty a tak dále. Dokázal bys si spočítat, kolik těch zabíječek už máš na svém kontě? No tak spočítaný to nemám, ale myslím si, že celkový počet těch neboštíků, který jsem takhle připravil o život, je něco kolem 1000. Tedy z rodu zvířectva. Z rodu zvířectva, ano, ano. Takže je to smutná událost. Taky vždycky pořvu. No jo, no tak proto prase možná, ale kdyby tušilo, jakou radost působí z něj připravené zabíjačkové speciality všem strávníkům. Už jste si někdy připravili domácí trničky? No jestli ne, tak sledujte práci mistra. Do jitrnic patří, no samozřejmě, játra. Hodně česneku, ovarová hlava, dávají se tam i vařené plíce, no a teď je na vás, jestli tam dáte žemly, anebo Pepo, co tam patří? Dají se dělat žemlový trničky nebo žemlový jelítka, ale nemá to tu chuť a zejména to nemá tu konzistenci. Správně se na tu zabíjačku peče speciální buchta, která vlastně se peče z hrubé mouky, zadělává se jenom vodou, kvasnice má trošku soli. Upeče se několik dnů předem, nechá se uschnout a potom při té vlastní nabíječce se nakrájí na proužky, namočí a ta tvoří potom tu kvalitní strukturu
té jaterničky, že teda to není mazlavé, ale že se to dobře kouše, dobře jí. Já jsem jitrnice nikdy v životě nedělal, ale ty nám určitě řekneš aspoň jakým kořením to nachutit. No, já tam nedávám žádný zvláštní koření, ale musí se tam vyvážit slaná chuť. A pak se do toho přidává, do těch jaterniček speciálně se přidává pepř, tak aby to tam byl cítit, ale aby nepřerazil chuť toho ostatního. Dává se tam nové koření trochu a dává se tam mariánka. Ta vlastně dělá tu chuť těch jaterniček, takovou tu vůni typickou a tak dále. Asi je vám jasné, že se nám všem zbíhaly sliny, jak to úžasně vonilo. Při zabíjačce je každá ruka dobrá. A protože jsem ještě opravdu nikdy nebyl takové události přítomen, chtěl jsem si to všechno vyzkoušet na vlastní kůži. Tak ještě zástěru a operace může začít. Už jste si někdy ručně zkoušeli nabíjet jitrnice? Tak podle Pepy je to velice jednoduché. V podstatě na ukazováček a prostředníček si navléknete střívko a tou druhou rukou pumpujete obsah jitrnice dovnitř. A je to. To je krásný kousek, co? Moje první jitrnička. No tak Pepa jich během toho času udělal 10, ale to víte, začátky jsou vždycky těžké. Ovšem tohle, tak to už se říká robotizace a mechanizace v soukromém zemědělství. Pomocí mechanické nabíječky jsme nakonec dokončili 100 jitrnic. No a jaký je jejich další osud? Pak se vaří. V podstatě nejlepší to je, když se vaří při teplotě tak kolem 75 až 85 stupňů. A proč? 20 minut, protože když se vaří potom varem, tak ty střívka, protože to je živočišný materiál a tak dále, tak ono to má rádo to praskne a vlastně tam dáte 50 jitrniček a vyndáte i 30. Tak samozřejmě ta polívka je potom kvalitnější, ale jaksi není to záměrem. Náš pan režisér dostal výborný nápad nechat jitrničky pěkně vychladnout a mezi tím si užít jízdy v pravém kovbojském dostavníku. Víte, co říkal klasik? Tedy nevím jaký, ale říkal, že pohled na svět je nejkrásnější z koňského hřbetu. No tak nás všechny by asi neuvez, proto jsme volili raději tento způsob. A tak jsme se společně, děti i dospělí, vydali do okolí Hoslovic. A že se bylo na co koukat. Jo, to byla úžasná jízda. To byla prostě trefa, jak velmi příjemně strávit odpoledne. A vzhledem k tomu, že v penzionu u starého Kance se velice pečlivě starají o všechny návštěvníky, tak ty odvážnější můžou zkusit třeba jízdu na koni. Alespoň chvíli se můžou cítit jako praví kaubojové. Dospělí nám v hospůdce konzumují všechno, co jsme jim z prasátka uvařili. A my jim tady mezi tím pobavíme všechny děti, které nám k tomu půjčí. Do videa a na věku navíc vůbec nezáleží. Tak to je další trefa. Nejmenší jezdci se zde učí sedět na koni. Držet krásně tvar těla. Mimochodem velmi to pomáhá od bolesti zad. Taky byste si to někdy mohli vyzkoušet. Instruktoři koně vodí, aby se nesplašili a jestli tak získávají větší stabilitu na koni. Učí se sevřít nohy, aby se udrželi v sedle. No a prohlubuje se vzájemná důvěra mezi koněm a jezdcem. Nám bohužel žádný kůň nedůvěřoval. No, jsme toho moc zbaštili na té zabíjačce. Prosím tě, Vláďo, neblázni, vždyť ty nevinní lidé u televizních obrazovek za nic nemůžou. Jo, aha, ty střílíš do terče, ukáž? Ježišmarj, co jsem tebe... Já nechtěl, já si... Klid a rychle pryč. Na speciální terénní dráze jsme objevili koně, kteří by nám už důvěřovat mohli. Byli pod kapotou. Tak chlapi, až si to budete chtít zkusit, tak tady, to není problém, že jo, Jirko? Jdeme na to! Nerad vás odtrhuji od adrenalinové podívané, ale musíme přerušit naše vysílání. Do poklidných Hoslovic vtrhnul obávaný desperádo. Určitě ho přilákala vůně čerstvých jitrnic. A zas nemá nabito amatér. Ovšem takovou loupež musíte dobře načasovat. Zásadní chyba je, když vběhnete do prostřed prací, kor když v kuchyni je přítomen řezník se svou milovanou sekerou dvou ručkou. No tak jedna jitrnička, budiš. Ještě že tlačenka se teprv dělá. Určitě by nebyla zabíjačka bez pořádné tlačenky.
že je to tak. A do tlačenky patří co, Pepa? Do tlačenky právě, tam už se dává výběr toho nejlepšího masa z ovaru. Libové, trošku samozřejmě tlustého taky, protože jenom libové maso se nedá jíst, ale v té tlačence skončí to nejlepší z toho ovaru, protože ta tlačenka vlastně je čisté maso nakrájené na kostičky, spojuje se to semletou kůží, dává se do toho cibul, když se mele ta kůže. Nevadí ti, Ládíku, že v tlačence občas je to tlustý? To tlustý? Já si to rozkrojím na tenčí a je to dobrý, to může být, to nevadí. Koření se používá typické zabíjačkové, to znamená sůl, pepř, nové koření a my ještě k tomu přidáváme, aby to mělo trošku vůně, tak dáváme, ale nemnoho, mariánky, dáváme trošku sladké papriky a dáváme i trošku octa. A dává se do toho i ta voda, ten vývar z těch kůží a to celé se musí dát v takovém poměru, aby ta tlačenka byla dobře spojená, ale nebyla zase nějak příliš tvrdá, takže to chce určitý cit a určitou zkušenost, aby se ta tlačenka jako dobře povedla. Takže ta tlačenka, když potom se stydne a nakrájí se na plátky, tak se už nemusí dále upravovat, může se dát rovnou s chlebem, anebo samozřejmě se potom může dát na talířek, přidat k tomu ocet, přidat k tomu cibulku, jak kdo to má rád, může si to ještě dochutit. Ale ta naše tlačenka je udělaná tak, že i s tím chlebem, jenom na tom krajíčku chleba se dá jíst. Mě pan doktor nařídil vyhýbat se živočišným tukům, tak pane doktore, tlačenky jsem se ani nedotkl, ty škvarky akorát jinak. Tak a je po zabíjačce. Vlastně ještě ne. Ještě se to musí všechno ochutnat. Takže to se pozvou sousedé a další hosté. Nesmí se zapomenout na dobré muzikanty a pak už se jenom tancuje a hoduje třeba až do rána. Všechny zabíjačkové speciality si hosté moc a moc pochvalovali. A kdybyste viděli, jak žensky vyváděli po takovém krvavém jelítku, no prostě Pepa Daněk je kabrňák. A jestli nebudete vidět, kam zajít na pravou českou zabíjačku, tak do Hoslovic. A je tu ráno. Plně dojmů a příjemných vzpomínek se vydáváme na další výlet, ale o tom zas někdy příště.